To musel být asi pořádnej flám. Jak se jinak může člověk přihlásit do takové soutěže? Přes pár kliků na internetu se Lukáš Kolc dostal do ledového koryta a když zjistil, že padáním na bruslích se dá dokonce i živit, už u toho i s Michalem Urbanem zůstali. Red Bull Crashed Ice. To je víceméně podobný skycrossu, akorát se jede v ledovém korytě místo na svahu. Ještě tomu nejvíc podobný je vlastně Riders Cup, to je vlastně toho levnější varianta, že se dá jezdit na sjezdovce. Je vlastně rolbou udělaný různý boule, zatáčky, je to vlastně trošku víc easy, že tam můžou úplně začátečníci, kteří si tam vyjezdí body a pak se dostanou na ten hlavní, vlastně na tu top třídu, kde jezdí se světová špička, je vlastně Crashed Ice. Dráha je zhruba nějakých 400-500 metrů dlouhá, jsou tam skoky, jsou tam prudký zatáčky, výjezdy, nějaký boule, vlny, takže je důležitý neupadnout určitě, ale většinou se to stane. Většinou, když člověk upadne, tak z té rozjížky vypadne a závod pro něj končí. No. Závod systémově vychází ze skycrossu, ze snowboardcrossu. Jedou 4 jezdci na dráze, každý startuje ze své startovní pozice, kterou si vybere podle umístění kvalifikaci a jede se to pavoukem. První dva postupují do dalšího kola a dostane se to až do top 4, kde si to pak ty kluci rozdají ve finále. Předpoklad je teda hrát hokej, že jo, být co nejvíc na ledě, ale postupem času se to dostává i blíž k tomu lyžování, protože ty dráhy se dělají prudší, jsou rychlejší, je tam víc těch technických pasáží, takže s tou rovinou na tom stadionu to už pomalu nemá nic společného. Už se jezdí i, používají se jiné nože na brusle, rovnější, kvůli větší stabilitě. Když to jde z kopce, že jo, tak zase větší rychlost, určitě to napomáhá tomu, takže musel bys určitě umět perfektně bruslit a lyžovat. Každý začátečník, který by se chtěl věnovat tomuhle sportu, nebo si to už jenom někdy zkusit, tak by určitě měl jít na ten Riders Cup, který je přístupný vlastně všem, všem takovým kategoriím, vlastně je to od malých kluků až po starší chlapy. A tam si to vyzkoušet, co je schopný, jestli je schopný vůbec jít na bruslích z kopce a do toho skočit ještě nějaký skok, nebo se do někoho opřít, to vlastně bez hokejky. V loni předloni jezdilo, dělalo kvalifikaci v Kanadě třeba 10 000 lidí na ten závod, do kterého vybrali 100 lidí, kteří šli do toho koryta a v Kanadě tam se rodí děti s bruslema na nohou, že jo? Takže tam jako prosadit se mezi nimi v té konkurenci a v tom, jak oni můžou trénovat, krytý pump trackový dráhy, větparky krytý, že jo. Proti ním je to určitě těžký se prosadit, ale tak snažíme se. Teď už to jezdíme jenom dva Češi, tak snad se to bude rozrůstat. Uvidíme.